Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude content líbit, pošli tam suba a výšek. Díky. Ahoj, já jsem Ksero. vítám vás u dalšího videa a uh, je tady opět úterý a už druhý týden po sobě se nám vyskytuje fenomén, kdy je hashtag NDRT i v pondělí a i hned následující den v úterý. Tenhle týden to je proto, protože se ke mně dostala tady ta bitva s Gisorem, což je. Nebo takhle, já jsem zatím neviděl lepší bitvu s Gisorem na Damage. Právě proto vám tady tu bitvu ukazuju, je to fakt pěkná farmička, i to navíc v Rankedech, což je o to takový zajímavější, protože v rankedech obecně hrajou hraje o dost lepší koncentrace hráčů s o dost lepšíma tankama. Opravdu co hrajete Rankedy. Můžete potvrdit, že prostě na rankedech se hrajou Emilové šárkové, jo, prostě fakt jako výrazně třeba lepší tanky než nějaký jiný tanky, právě proto je třeba v rankedech těžší na, na stříle damage, nebo aspoň tak jsem to vždycky cítil já. No a ke mně se dostala tadyhle ta krásná bitva uh, od hráče Kuty. Uh, tenhle ten uh, hráč, pokud se nepletu, tak včera prostě přišel ke mně na YouTube, nikdy jsem ho tam v chatu pořádně neviděl, přišel, hodil člena, uh, upekl mi pizzu, což je uh, třetí nejvyšší členství, za což mu ještě moc krát děkuju, a napsal, že má opravdu nádhernou bitvu s G-Sorem na Češ, protože g je opravdu moje láska, uh, dlouho, dlouho, dlouho mě žádný prémiák nebavil tak jako g -Sor. dlouho mi žádný prémiák nesedl tak jako g -Sore. A tak jsem si řekl, hmm, davaj, davaj bitvičku s g Takže doufám, že vám to nevadí, že se tady dneska opět podíváme na G-Sora. Uh, doporučuju Doporučuji dokoukat, dokonce bude to opravdu pěkná farmička. Tadyhle, Mám pocit, mám legit skoro i pocit, že tady ten snapshot trefil, respektive blind shot. Protože ten náboj, hmm, prostě když trefíte tank na blind, tak ten náboj prostě zmizí mid air, zmizí ve vzduchu. A přesně to se mi, to mi přišlo, že se stalo tady. A okamžitě dává kuty nabíjet, je vidět, že kuty, uh, za prvý teda, hraje velmi dobře, přemýšlí u toho. A za druhý mám pocit, že hraje teda na počítači, což není takový big deal, a jenom mi to přišlo, že ten movement toho děla je prostě myš. A což není v podstatě vůbec jako důležitý. Um, Kuty si vybral tady tu zajímavou pozici. Já sám jsem g ještě tady nahoře na C nehrál. Hrajeme teda malinovku. A Kuty se rozhodl sem nahoru za baráček k C. -ku. Krásný využití munice, krásný hash, krásná druhá rána za 350, už máte 800 stupňů damage. A ta pozice je reálně strašně moc dobrá, protože vy díky tomu, že máte věž, tak můžete píkovat spoza tady toho větrného mlínu. A vždycky dát třeba přesně jako teďka kuty udělal dvě rány a zajet si. Díky tomu, že máte rychlý interklip a velmi rychlý clip reload a ty heše, tak jste schopen strašně rychle ládovat damage. Tak. Kuty teďka kouká, kam kouká ten, ten tigr. Velmi, velmi správně. No, a tadyhle, uh, asi si řekl, že prostě, hm, že Turan trade, uh, hold, uh, takne tu jednu za to, že zabijou uh, tady osmičku. Samozřejmě King Tiger je velmi, velmi, velmi dobrá osmička. Uh, dostal PBR, dostal řadu uh, buffů, uh, takže rozhodně bylo záhodno tadyhle uh, tohleto nepříjemného enemáka zabít. No a VZ 112, dvojka, uh, což je stroj, který má velmi dobrý armor na vrchním plátu. Použil, použil proto VZ G-SOR, má velmi dobrou penetraci na a předpokládám, že tam kuty vozí kalibrovky. No a on tím, že ještě jel potom vlastně po okraji toho kopce, jinak tady krásná rána, tak negoval ten svůj úhel toho vrchního plátu tady teda krásná rána do Jachtigra. No a proč je to? Se tam nějak parádí, kouká, takže Kuty samozřejmě využívá toho, že proč je to je pro jeho heše absolutní papír a posílá mu ránu za 450. A Všimně, všimněte si toho reloadu. Prostě už má zase skoro nabito. A tady opět využití velmi chytrý pozice. A je vidět, že Kuty už v té hře má něco nahráno. velmi dobře využívá terén, pozice, umí se dobře postavit s tím tankem, moc se mi tady ten gameplay líbí. A ačkoliv mi psal, že ta bitva byla farma. Tak uh, jo, byla to farma, ale on to krásně sfarmil. Uh, takže dal si tady další klip do toho Project, to umírá, no a on už sedí na 4000 damagech a zbývají poslední tři tanky. Vím, uh, že všechny ty tři tanky jsou tak nějak skoro full HP. <laughs> Jednička je Tiger, že ty doměřuje, samozřejmě má tam ten hešík 450 po druhý za bitvu a 550. 1000 damage like this. 4800 damage. Tohle je tak satisfying. Tohle je jeden z těch důvodů, proč já g tak miluju. Protože zatím, zatím mám svůj rekord na hashový zásobník 1048. Můžete napsat do komentářů, pokud, jestli máte, jestli máte, uh, jestli jste dali na hashový klip s g 11, to znamená 2x550. Mně se to povedlo jednou s Johem, dáte dvakrát takhle jakoby vykřižníkou ránu po sobě, nepočítám Amoreky, schválně napište, kolik jste dali nejvíc se hešovým uh, zásobníkem s g za mě to je teda 1048. Takže Kuty to tady vysvětlil za 1000 tomu Tigrovi, no a samozřejmě už má zase nabito, protože ten reload toho g je prostě totálně bastit a opět, dal kill a vidí, že tady není žádný další tank, do kterého by mohl během těch dvou a půl sekund, co se mu nabíta druhá rána, střílet Okamžitě mačká tu C, nebo double-tapuje náboj, AKA dává si přebíjet zásobník a ať má prostě připravený obě ty rány na uh, jakýkoliv tank, který tady potká. No a už zbývá jenom ten Black Prince a ten Tiger, Ten Jachtygr byl naposledy podle někde tady, přesně tady. No a <coughs> tady si můžeme všimnout, že odbylo tisíc bodů na nadvládu. Kůty dotahuje, ale už nemá čas dotahovat, protože bitva za dvě vteřiny, za tři vteřiny skončí. A jednu ránu, a tady to bylo. boužel, bohužel. Kvůli tomu, že neměl čas tu ránu doměřit, tak tady ta rána krtkuje. Stihne tu druhou, stihne tu druhou za 505. Bohužel tím, že prostě uh, musel uspěchat tu první. Uh, tu kdyby probil, tak je to 100% přes 6000 damage. Bohužel takhle to není přes 6000 damage, je to v, v úzovkách jenom 5661, což je i tak naprosto nádherná hra. A já jsem zatím sám osobně víc s G-Storem neviděl. Uh, takže dneska opravdu nádherná hra, takhle se mi to líbí, takhle tohleto je ten G-Store gameplay, se kterým jsem velice spokojený. Bylo to MK byl to High Caliber a... Uh, Náš hrdina je v, je v goldu, takže docela hodně pěkný point increase za tak, takovouhle bitvu, 5600 damage, 100 assist, no a velmi, velmi pěkný, velmi pěkný zárobek. Samozřejmě dominoval uh, svýmu týmu naprosto moc, <laughs> celý tým v kalibraci ještě, um, opravdu pěkná hra, opravdu pěkná hra. Uh, takže tak... Já teda děkuju Kutimu za tenhle ten příspěvek. Hodně štěstí s g i nadále, protože vypadáš jako pořádný gamer. Já teda s dovolením se, s dovolením se podívám, no jo, no jo, tohle je pán ví, pán ví, pán, pán, hraje dlouho, pán hraje sedmý rok. To, to, tohle jsou moc pěkné statíky. Já se jenom podívám na to g jaký s ním má staty, docela mě to zajímá, myslím si, že to je docela zajímavý pro videjko. OK, hraje tam jenom rankedy zatím, ne, já koukám na špatný tank. Má tam 32 30, uh, 30, 32 dva bitev, hmm. To se dá, to se dá, ale uh, bitvička to byla nádherná, hrač uh, taky šikovnej, takže. Uh, dobrý, kdybyste i vy měli nějakou opravdu skvělou bitvu, kterou uh, jste zahráli a chtěli jste, abych ji tady okomentoval třeba příští týden v nějakým dalším Hashtag NDRT, tak mi ji pošlete na Discord do roomu Hashtag replaye a uh, hoďte mi tam k tomu pár slov, co se té bitvě stalo, třeba aspoň damage, jedna ve kolik to bylo, nebo prostě čím je ta bitva zajímavá, ať na první pohled vím, jestli právě ten replay stahoval a to vůbec se na koukat, nebo tak. Uh, náš odkaz na komunitní Discord naleznete samozřejmě v popisu videa, kde naleznete i všechny potřebné další odkazy, Instagram, uh, odkaz na členství a taky třeba odkaz na můj e-shop kde mimo příslušenství na mobilní zařízení najdeš taky můj merch, který je stále dostupný a je to aktuálně asi jedna z nejlepších forem, jak mě podpořit. Kdybyste chtěli první týdny ve škole vypadat dobře a mě podpořit, tak budu moc rád, když tak učiníte. Um, to bylo všechno z tohoto videjka. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte odbírat se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa z mojí tvorby a my se vidíme u nějakého dalšího videjka nebo streamu. Mějte se pěkně, hodně štěstí a zatím ahoj.